Tak ahoj, já vás vítám u mýho videa a chtěla bych vám ukázat, jak si dělám nehty sama sobě. Protože mi na Instagramu pár lidí psalo, jestli náhodou netočím videa, tak jsem se rozhodla, že bych vám to natočila, abyste teda viděli můj postup. Není to žádný speciální postup, nemám žádný kurz, jo, takže určitě vám nemůžu dávat nějaký moudra, ale chtěla bych vám jenom ukázat, jak vlastně já si je dělám. Tak jsem si vzala kotouček o hrubosti 150 a opatrně si obrušuju starý materiál. A opravdu opatrně, abych si nenajela na odrost, abych si neponičila svůj nehet. Takže opravdu jedu jenom po tom gelu starým. Tak, mám tam otáčky, ty nejrychlejší, tady ta bruska je stará, takže ani nevím, kolik otáček to má. Tak, beru si kartáček, opráším si přebytečný práh a vždycky vám to ukážu na 2 nechtech, abyste viděli, jak postupuju. Tady zase opatrně přejíždím jenom přes ten gel, abych si nenarušila svůj nehet, nebo abych se nedrbla do kůžičky. Tak, tady jsem to zrychlila, protože je to vlastně to samé jako na tom palci. Tak, tady už to mám hotový. Opráším si to. Tak. A vždycky to beru jenom takhle nahrubo a pak si snížím otáčky a ještě nižšíma otáčkama si to dělám jakoby do hladka, abych si nenarušila svůj nehet. Tak, tady už si beru brusku, dávám si nižší otáčky a ještě si zkrátím nehet. Mně se vždycky zkracuju líp, až když si trošku obrousím že tam není tolik toho gelu, takže se to líp jako brousí. Ale někdo to dělá hned na začátku, že aby zase nemusel tolik pilovat, tak si to rovnou odbrousí. No, každý má svůj styl, jaký se mu dělá líp. No, mně se to takhle dělá líp, že je to pak rychlejší. Takže si takhle zkrátím na tu dílku, jakou potřebuju. Jelikož já budu dělat duálky, tak jsem si je zkracovala víc. Ale kdybych chtěla si jenom doplnit, tak bych si zkrátila jenom lehce a pak bych si je jenom doplnila. Tak, tady už to mám hotový, zase si to musím oprášit. Tak. A teď mám tu brusku, mám na nižší otáčky a jedu pomalinku, abych si neublížila. Dobrousím vlastně ten nehet do hladka, aby ten přechod vlastně z mýho nechtu na ten starý materiál byl plynulej, abych tam neměla nějaký boule, nebo kdyby se tam třeba objevil odchlip, tak taky jedu pomalejš, abych si právě nezatrhla ten nehet. Tady už jedu i po svém nechtu, mám tam ty nižší otáčky, takže už vlastně zlehka pak si brousím i ten svůj, aby mi na tom držel ten gel, vlastně ten nový materiál. Tak, tady mám ukazováček a vždycky jedu z jedné strany. Tak, tady jedu ještě opatrně, abych se nedrbla do kůžičky vždycky. Tak. Trošku tam obrousím i tu kůžičku, co mi tam třeba přerůstá z té kůžičky, takže to trošku obrousím. Tak a mám to do hladka. A zmatnila jsem si tím i svůj přírodní nehet, ale opravdu lehoučce, aby si člověk neublížil, protože ono je to hned a člověk si probrousí svůj nehet a pak to bolí. Takže opravdu ten svůj nehet fakt jenom lehonce obrousit, aby byl prostě zmatněný, aby se do toho chytil ten nový gel. Pořádně vyčistit. Tak a půjdeme na úpravu kůžiček. Já si beru pomerančový dřívko a tím dřívkem jemňonce, ale opravdu jemňonce, aby si člověk neublížil, tak si nadzvedávám tu kůžičku. Lehce ji zatlačuju, ale spíš se ji snažím jako zvednout, než úplně jako ji zatlačit. Jo, vždycky tím dřívkem to podeberu a snažím se to nadzvedávat, abych potom se tam dostala bruskou a mohla to tam vyčistit pod tou kůžičkou. Takže opatrně takhle nadzvednu
Tak a opravdu jenom nadzvedávám. Snažím se nějak netlačit, abych si neublížila, protože přece jenom ty kůžičky jsou dost jako náchylný. Tak, tady si vyměním brusnej kotouček a beru si takovej plamínek nebo slzičku, nebo jak to nazvat. Ještě si cleanerem vyčistím ty nehty, protože pak budu rovnou si stříhat kůžičky, tak aby to bylo bez prachu vyčištěný. Ono to i trošku dezinfikuje, jak je v tom alkohol, takže to pořádně vyčistím. I v těch krajích, v těch valech, kde vlastně mi zůstal ten prach. Takže to pořádně dostat od toho prachu. Ono vám to i ten nehet jakoby odmastí. A používám cleaner od Aglie a jsem s ním spokojená teda. Dřív jsem používala i Alpu, protože v tom je alkohol, takže ona vlastně stačí i Alpa, jako kdo nechce takhle investovat, že ty cleanery jsou jako dražší. Tak pro ty začátečníky určitě mi taky stačila jenom Alpa, když jsem začínala. Tak, tady si dělám kůžičku, akorát jsem trošku uhla ze záběru teda, což mě mrzí, že to není tak vidět. Ale jedu teda jenom v jednom směru. Dám si tam vlastně otáčky a jedu jenom jedním směrem od půlky a vyčistím si jenom lehounce, abych si neublížila. Nezajíždím s tím úplně jako daleko pod tu kůžičku, jenom lehce. A vlastně ono mi to odbrousí tu kůži tam přebytečnou. A teď si vlastně změním otáčky na druhou stranu a jedu zase od poloviny na druhou. A opravdu opatrně, protože kdyby si člověk zajel opravdu někam hluboko, tak si může určitě poškodit i nehet. Takže jenom takhle lehonce si to vyčistím. Opatrně. Ono se to odlepí od toho nechtu. A pak se i líp stříhá ta kůžička. Protože dřív jsem si jenom zatlačovala a hrozně špatně se mi pak jako stříhala. A takhle jsem pokoukala od Kate Nechty, co taky sleduju na YouTubeku. A tady ta hluboká manikura opravdu je mnohem lepší. I ty kůžičky, jakoby mi přijde, že méně rostou potom. Že když se to udělá opravdu takhle precizně, i ten nehet potom samozřejmě vypadá mnohem líp, že jo, s tou modeláží. Tak, beru si od Stalexu nůžtičky. Dřív jsem používala štipky a teda kůžičky, ty byly vždycky taky ohlodaný a teda s nůžtičkama jsem si sedla. Ty mi opravdu sedly, přijde mi to jednodušší. Ale zase každý má svůj postup, každý mu vyhovuje něco jiného. Takže člověk si to musí vyzkoušet, co mu sedne. No. Mně teda sedly ty nůžtičky. A teda pozor, jsou opravdu hodně ostrý. Takže jemňonce z kraje střihám. A opravdu jenom vlastně tu kůžičku, co tam přebývá. Snažím se nestřihnout do živýho, protože to pak bolí samozřejmě. Tady jsem zase teda uhla ze záběru. To mě mrzí. To při příštím videu se musím hlídat. Protože se mi to stalo víckrát, že jsem nebyla v záběru vidět. Takže vlastně moc vám toho neukážu, že jo, když to není vidět. Tak, to ještě to ukážu na jednom nechtu. Vždycky se snažím ukazovat aspoň 2 nechty. Snažila jsem se to teda hrozně moc sestříhat to video, protože když v začátku bylo hrozně dlouhý. Takže jsem to hodně fakt zrychlovala a stříhala, aby se na to dalo koukat, ale i tak teda má to 25 minut, no, tak. Takhle opatrně od kraje vždycky a jedu na jednu stranu, takhle, ale jenom opravdu, jak vidíte tu suchou kůžičku, tak jenom to odstřihávám, abych se nedrbla do toho živýho. Tak, tady mi ještě zbyl kousek. A opravdu ty nůžtičky jsou úplně super, oni jsou tak tenoučký, že opravdu se s nima dostanete úplně krásně i do těch záhybů. Já si s tím stříhám i trošku ty boční valy, protože je mám takový suší. Tak, tady teda ještě na jednom to ukážu. Vždycky takhle nastřihnu z kraje jenom. A pak vlastně se snažím ty nůžtičky dávat jakoby pod tu kůžičku a lehce jenom tou špičičkou takhle hezky pomalinku to sestřihat. A opravdu těma nůžtičkama je to krásně hladoučký. Já vím, že někdo ještě používá takovou tu kuličku na brusku, že si tím ještě sjíždí vlastně aby to měl do hladka a to třeba mě nesedí. Já když jsem zkoušela, mě pak ta kůžička byla tak citlivá,
nebo jestli jsem to dělala špatně, ale takhle ty s těma nůžtičkama fakt jsou krásný ty. Pak uvidíte na konci, že opravdu tak vypadá hezky. Tak, tady ještě teda je to suchý, ono potom, když se tam pak dá ještě nakonec ten olejíček, tak je to úplně jiný. Ta kůžička se regeneruje a hned to vypadá líp. Tak, tady to mám připravený a budu si brát přípravné tekutinky. Tady mám Air Dry 1 od Nechtomanie. A ten se natře v tenký vrstvičce, snažím se nedotýkat se kůžiček teda. I když tímhletím asi by to úplně nevadilo. To je vlastně tekutinka, co vám vysuší ten nehet. Podmastí a vysuší, takže já dávám jenom na ten přírodní nehet. Nedávám to vlastně úplně na tu špičku, kdy mám ještě ten starý gel. Že opravdu stačí jenom na ten přírodní. Takhle hezky natřu. A stačí opravdu tenká vrstva, ne, že aby vám to v tom plavalo, aby vám to teklo na ty kůžičky, stačí fakt maličko. Trošku s tím vždycky zakvrdlám, aby se to jako vsáklo do toho nechtu. Tak, nechám to uschnout. To trvá chviličku, půl minutky. A teď si beru UV LED Bolding 2. To je taky od Nechtomanie. A to je vlastně takovej jakoby přilnavač. Jo, a ten už se teda dává do lampy. Ten teda taky dávám v menší vrstvičce a tím už se vůbec by se nemělo dotýkat kůžičky. Protože když se dotknete kůžičky, pak vám tam bude zatejkat i ten gel. A není to jako dobrý. Takže malinký vrstvičce snažím se fakt i ke krajům, ale ne dotknout se té kůžičky. Tak, ten hezky natřeme. Taky ho vlastně dávám jenom na ty odrosty. A dávám to na 30 sekund do lampy. Těch stačí 30 sekund. Dala jsem to teda na všechny, to jsem ustřihla. A teď si beru Master Base od Ruscony. Myslím, že to je... Jo, je to Master Base. Už tam mám teda zbytečky, jsem tady vypotřebovávala. Já vždycky všechno vypotřebuju úplně do zbytečku, aby mi tam nic nezůstalo. A bázi teda dávám taky v tenký vrstvě, nedávám nějak extra moc. A to mi vlastně spevní ten nehet a na to pak dávám stavební gel. Někdo třeba nepoužívá báze, ale já jsem na ně zvyklá a vím, že ten nehet mi pak drží. To samé ty tekutinky přípravný od Nechtomanie, ty jsou tak super. Jsem měla problém, nedržely mi nechty. Vždycky jsem měla strašně velký odchlipy, když jsem používala primer a prep. Ale tyhle tekutinky teda, ty jsou úplně bomba. To jsem taky, myslím, nasledovala od Kate Nechty tady na YouTubeku a opravdu jsou super. Na tyhle ty problematické nechty, komu nedržej, tak určitě doporučuji vyzkoušet. Jsou opravdu super. Tak, tady to dávám zase na 30 sekund do lampy. A teď si beru, mám nový gel, je to IQ gel Rubber od Platinum. Mám ho teda poprvé, takže jsem zvědavá, jaký bude. Má v sobě taky malinký třpitečky, ale oni vlastně ve finále tam ani nebudou vidět. Protože jsem si vymyslela, že si udělám na duálky, ale viděla jsem právě na Instagramu video, že si takhle naťupu, dám si do toho barvy, smíchám si to a budu mít takový žíhaný. A hrozně se mi to líbilo, jak jsem to chtěla vyzkoušet. Takže si vlastně takhle vemu ten gel, naťupu si tam 3 ťupky. Do každý tý si dám barvu. A tohle houlince smíchám a budu to pak opatrně dávat do těch formiček. Tak, tady si beru fialovou. Kdybyste pak chtěli vidět třeba značky nebo barvy, nebo co jsem používala, tak určitě mi můžete napsat, nebo to napíšu pod video, co všechno jsem používala. Tak, tady si dám modrou. Tak tady jsem to udělala zpomaleně, pak to zase budu trošku zrychlovat, jenom aby bylo vidět, jak jsem to míchala. A teďka vidím, já mám ty brusný válečky 180. Já jsem na začátku říkala, že používám 150, no, tak ne, tak to byla 180.
Tak, tady si beru ještě bílou. To tam taky nakapu. Tak opatrně, abych tam toho nedala hodně. Ta bílá je hodně pigmentovaná, aby se mi pak vytvrdila. Takže takhle to zamíchám. I s tím stavebním gelem. Snažila jsem se tam zase nedávat hodně té barvy, aby se to opravdu vytvrdilo, protože vlastně do té duálky se dává víc toho gelu. Není to úplně tenká vrstvička, takže jsem se bála, aby se mi to vytvrdilo. Takže jsem si takhle jenom přidala, smíchala. Tak, tady si to takhle naťupu vedle sebe. A pak to opravdu lehou lince budu smíchávat, že opravdu tam jenom projedu lehce, aby se mi to zase úplně nespojily ty barvy, aby mi z toho nevznikla nějaká jednotná barva. Tak, tady si přidávám ještě kousíček toho stavebního. Nevím, proč jsem si teda brala tu formičku, proč jsem to neudělala štětcem, ale budíš, no. Takže tady si beru už štětec a budu to ještě ne vlastně, teď to smícháme, ale fakt jenom opatrně, takhle to zamíchám. Ne moc, jenom fakt lehou lince, aby se to lehce propojilo. A vemu si štětec. Tím štětcem opravdu opatrně to se budu snažit, jako kdybych to chtěla podebrat. Ne, že to jako smáznu, že jo, aby se mi to nespojilo všechno, ale takhle to jenom podeberu a ono mi to zůstane vlastně ty barvy takhle jako oddělený, jenom se to lehce promíchá. A i vlastně na tu duálku se to snažím opatrně jenom jako pokládat, snažím se to tam moc jako nemazat, aby se mi opravdu ty barvy moc nespojovaly. No, tady jsem zase mimo záběr, takže jsem vám to úplně moc neukázala teda. Ale teda jako duálky to je hrozně super věc. Mně přijde, že s tím je to tak strašně rychlý. Tak, takhle si to tam opatrně, no, zase nic nevidíme. Takže opatrně podeberu. Tak zase si to tam nanesu. No, v příštím videu jako se budu muset teda víc snažit, abych byla v tom záběru, no. Je to moje první video, tak nedostatky jsou určitě. Takže opatrně jsem si to tam natřela, snad to už ukážu. Tak. A fakt jenom opatrně se snažím, aby se mi to ale musím to rozrovnat, že jo, aby zase nebyla barva jenom na jedné polovině. Tak a dávám si to trošičku dál od kůžičky, opravdu jenom kousíček, aby mi to nepřeteklo. Ono, jak se zmáčkne ta duálka, tak občas vyteče. Takže opravdu to dávám kousek od kůžičky, aby se mi to nenalepilo na tu kůžičku. Ono tam vždycky trošku něco vyleze, takže to pak budu obrušovat. Ale podívejte, jak je to krásný. No mně se hrozně líbí teda, já jsem z nich úplně nadšená. Malinko v tom jsou vidět ty třpitečky z toho stavebního gelu. Takže je to takový zajímavý. Na sluníčku to vypadá hrozně krásně. Tady si zase míchám ty barvičky. Tak snad už to bude vidět teda v tomhletom. Tak jo, nebylo vidět. Aha, dala jsem to rovnou do lampy, takže to jsem zase ustřihla moc. Tak každopádně jsem to zase opatrně natřela do té duálky a dala si to dál od kůžičky. A do lampy to dávám opatrně. Já mám ještě takovou lampičku, co je jenom jako vypadá jak baterka. A tou si to vždycky nejdřív přichytávám. Teďka mám tady novinku. Od Stelexu jsem si objednala jednorázový pilníčky s tou základnou. A jsou teda super. Se to vlastně jenom nasune na tu plastovou základnu. A je to vlastně na jednorázový použití, nebo když to používáte doma, můžete ho použít třeba víckrát, ale takhle, když byste chtěli dělat někomu nechty, tak je určitě lepší mít vlastně čistý nový pilník, že jo, za prvé je to hygienický a je to lepší, no. Takže já si to takhle obrousím si kraje, abych si udělala tvar. Tak a vlastně piluju si tu špičku tak, že nepiluju úplně dorovna, ale mám ten pilník trošku skosený, abych si tam udělala hezkou tu hranu. Teďka si malinko beru u té kůžičky a jak to mám dál, tak vlastně můžu tím pilníkem, že se nebojím, že se drbnu do té kůžičky. Jinak kdyby se to úplně nalepilo na tu kůžičku, tak určitě jsou
na brusku nástavce, co jako jsou přímo na to, že se dá odbrušovat přímo u kůžičky, ale je to jako, občas to fakt bolí, protože jak se vám to nalepí na tu kůžičku, není to dobrý, pak se dělají odchlipy. Takže opravdu to chce mít hezký přechod od té kůžičky na ten umělej nehet. Takže si opravdu dávat pozor, aby se vám to tam nenalepilo. Tak já si tady odbrušuju. Pak vím, že na nějakém nechtu jsem i doplňovala, že jsem to měla moc daleko od kůžičky, tak aby to nevypadalo, takže si tam ještě pak budu dondávat další materiál. Snažím se fakt opatrně, abych si nedrbla do té kůžičky, protože přece jenom po tom stříhání oni jsou i citlivější. Tak, tady si to obrušuju, aby opravdu ten přechod byl hladoučkej. Tak, oprášíme. Tak. Takhle krásně žíhaný to je. Fakt se mi líbí, jsou hrozně hezký. Takový zajímavý. Mně se třeba vůbec nelíbí, když jakoby si dělat jakoby jednu barvu na nehty. Já od té doby, co si dělám nehty, tak vždycky musím mít něco prostě extra special barevného, něco vytvořeného, protože takový ty jednobarevný mi přijdou taky hrozně obyčejný. Když teda neříkám, jako na ostatních se mi líbí, to jako o tom žádná, ale takhle sama sobě vždycky vymyslím nějakou ptákovinku. Tak, tady si přidávám malinko. Vždycky si beru od každé barvičky, abych to měla i žíhaný u té kůžičky, jenomže ono, jak je to žíhaný, tak to stejně ani nebude vidět, že se tam přidávalo, protože vlastně ty barvy jsou tam smíchaný. Tak, teď si beru trošku modrý, zase si tady přidám. Ono vždycky v těch bocích je vždycky méně toho materiálu trošku, protože ta duálka vám to trošku vytlačí ten materiál, protože je lepší tu duálku volit malinko větší, než je váš nehet. Tak, tady už mám hotovo. Dělala jsem si i ostatní. A beru si Crystal Shine od Nechtomanie. Mám ho hrozně ráda. Opravdu vydrží. Ty nechty se po něm lesknou. Jako opravdu nechty mám kolikrát i díl jak měsíc, protože nemám čas si dodělat. A opravdu vydrží, je krásnej, neoprejská se, jako opravdu vydrží dlouho. Protože já v práci dělám s krabicema a dloubu do všeho a to opravdu to vydrží krásně. Dávám takovou střední vrstvu, ne úplně malou a ne zase moc velikou. Pomalinku roztírám, abych tam neměla nějakou bublinku. Jo, snažím se opravdu po celém nechtu, aby to bylo i vlastně na konci. Tak, tady ještě bych potřeba podbrousit ten palec, ale ten jsem teda nepodbrušovala, protože jsem čekala na nový brusky, takže jsem si to podbrušovala pak druhý den, takže to na videu nemám, ale určitě vám pak natočím nějaký video s podbrusem, kdybyste chtěli vidět. Tak, takhle si to nandávám a opravdu se snažím ke kůžičce, ale ne zase matlat to na tu kůžičku, jo, protože ono, když se vám to chytne k té kůžičce, dělají se pak odchlipy a ty nechty nedržejí, takže fakt se snažit dát to, co nejdál, ale ne úplně k té kůžičce. Tak, teď to mám nějaký rozostřený teda. A vždycky, když si dám topkou, tak ten nehet otočím vlastně vzhůru nohama na chviličku, aby ten gel, nebo ten topkou, nebo i s gelem to dělám, aby se mi vlastně rozprostřel hezky a byl nejvíc, by mi nejvíc natek vlastně do toho středu, aby u těch kůžiček tolik nebyl. Tak dávám zase do lampy na 60 sekund a už si beru olejíček. Mám, myslím, od Any Nails tenhle ten, hrozně krásně voní. Určitě vám to napíšu do popisku, co to je. To je nějaký tropický a je fakt krásně vonavý a krásně vyživuje tu kůžičku. Takže takhle hezky ho vmasíruju a ono to hezky regeneruje tu kůžičku. Není pak tak vysušená, opravdu pak je to hezký s tím. Tak, no a takhle vypadají moje nechtíky teda. Tak já jsem ráda, že jste se koukali na moje video. Doufám, že jste ho dokoukali do konce. Ono je teda jako fakt dlouhý, takže se nebudu divit, když ne. A budu se teda snažit pro vás točit nějaký videa. Když tak mi pište do komentářů. Tady mám teda ještě vyfocenou lampu, co používám. Tady mám svůj
větráček a tady je moje obyčejná brůzka, co používám na doma, určitě si chci koupit jinou. A tady máme výsledek.